pojď se chytit Tak ale ty ještě nehraje z 1 metru. Hrajem. Tak co? No, výborně. Já to poznám. Nevadí, to dáme. Mámo, Hraj. když jak jste hráli, tak Vůbec se neboj. Hraj. Míšela s maminkou pak se a já jsem zase vyhrála a maminka zase ne. No vidíš, že jsi vyhrála, tak to tam mydli to tam. Na. Šup. Jo. To byla skáče do pusy. Já ne, to ty. To ty. Se musíš trošku dát do vzduchy. Do vzduchu. Já to dělám špatně určitě, zase že jo? No Tak jo, hraj. to jiný. Je. Tak koukej, chytej. No je po koupání holky. No, tak se to nejde. Jak se to dělá? Tak nabírá si tam rostou okurky. Pořádně, pořádně. Já vyhraji si.